Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání tentokrát? Já se vždycky tradičně na podobný druh pozvání těším, že by jako teoreticky mohli přijít, a když přijdou, tak se zděsím. V tomto případě tomu nebylo jinak. A pak jsem naštěstí rychle pochopila, že bych byla pouze polovinou hosta a druhá polovina to jistí. Já jsem rád, že jsme tady s Emou, protože už tu zkušenost s panem Karouzem jednu mám, tak teď si to dám v dublu, takže já jsem se těšil. Tak představu, na co se vás tentokrát bude ptát? Tak já předpokládám, že třeba na náš seriál a možná i na písničku třeba. Možná i na písničku, vzhledem k tomu, kdo bude dalším hostem tohoto dílu. Ale to nevím, jestli divák v téhle fázi ví, takže to neprozrazujeme. A mě by nevadilo, kdyby se ptal i na Fórum Karlín, kde máme s Jordym koncert 4. listopadu. A o tom já teď mluvím moc ráda všude pořád. Kdybyste si role vyměnili, na co byste se každý jeden zeptal? Jestli by mohl dát cameo v Elišce Adamiánovi. Já bych se ho zeptala, jestli by mohl z divadla Archa dojít pár kroků do Fóra Karlín v listopadu jako divák, aby to někdo špatně nepochopil. Samozřejmě výborně zpívá, ale my už tam máme hostů hodně. Slední otázka z postraní, jak se cítíte teď tady předávačím? Já se cítím dobře, co ty? Já sedím vedle Roberta a to se většinou cítím dobře, takže cítím se líp, než kdyby tu nebyl. To je hezký. Tak doufáme, že to dopadne dobře všechno. Já taky přeju příjemný večer. Děkujeme. Děkujeme.